Vítám vás, vážení a milí přátelé, u tohoto videa, kde bych vám velmi ráda představila videokurs 7 tajemství, jak získat bohatství, kde vám představím vše postupně. V každém jednotlivém videu jedno důležité téma. Nyní vám představím podrobněji obsah tohoto kurzu. První tajemství zní: 10% z mého výdělku je moje. Toto pravidlo vás naučí dávat si část výdělku stranou a nejen jako zálohu pro případ nečekaných výdajů, ale i jako základ pro investice. Co s těmito penězi udělat spolu, probereme ve třetím tajemství. Druhé tajemství zní kontrola vydání. Zde se naučíme, co je nutné vydaní a co je vydání pro radost a co byste případně měli oželet. Pokud pochopíte a budete praktikovat pouze toto pravidlo, tak máte v životě vyhráno. Nechci tím říct, že si nesmíte udělat radost, ale musíte si být vědomi toho, do jaké kategorie ten, který výdaj patří, a jestli si ho právě v ten okamžik můžete dovolit nebo ne. Třetí tajemství zní: jak investovat peníze, aby vám to přinášelo další peníze. Tady probereme možnosti, kam ty peníze vložit, aby jste na tom vydělali a zajistili si tak další samostatný příjem. Čtvrté tajemství zní: chraňte si své jmění, aby vás nečekané situace nedostaly do maléru a abyste o svůj těžce vybudovaný majetek nepřišli. Páté tajemství zní: mít vlastní dům nebo byt. To vám ušetří velké peníze, pokud nebudete muset platit nájem. I když na druhou stranu hypotéka také spolkne spoustu peněz. Takže pokud to jen trochu půjde, je lepší se jí vyhnout. Šesté tajemství zní: zajistit si budoucí příjem. To znamená vytvořit si příjem, který vám poplyne sám do kapsy. A navíc bude tak stabilní, že ho budou moci zdědit i vaši potomci. Sedmé tajemství zní: pracovat na sobě. Učit se nové věci, zkoušet je a uvádět do praxe. Samozřejmě, že ke každému videu dostanete doplňkové materiály, které vám pomohou pochopit právě probíranou látku. Tento kurz vám bude k dispozici doživotně po jeho zaplacení.